vetu. A ty, Terezo, co tady děláš? Ahoj. Co? Ahoj. Co sedíš na lavici furt? Předtím si seděla. No, Pak mě učit toho, já se nechci učit dneska. Ty se nebudeš učit, neboj se. Aha. Ty budeš mít takhle pohádku tady, jo, a ty se budeš učit, dělej. Ale to je moje oblíbená.